Somaza, Ebeti. Somaza and then the pitcher. Tam snad jsem napojdaná. Jdu se nachytat refreshka a dohrát na late game. Čau. Já mě dal bounty teda. Aha, tam šel tady pak na mě asi. Se na něho lenno, fuck it. No, jsem teda moc narefnul daleko, no. Jsem moc daleko nedoletěl, jakoby. Nice, to byl dobrý boom. A co to je za hráče do píče? Halo! Kamo, okej, okay. Já jsem najebanej. Kamo, okej, okay, on je go, GG. Ty píčo, kamo. Tam ti mrdá, ne? Ne! Come on, můžeš mě říct, co to má za place, ale tenhle týpek do píče. Come on, jak hraje, co dělá, kurva. Ale jako bál jsem se tý čáčky, no, nebudu lhát. Bál jsem se, že mě dá mrdu do držky. Tohle, ale tohle bude, ty koko, tohle bude jako bolest pushovat, no a... Ha, samozřejmě. No, já jsem to choukl. Že jsem najebanej do píči. Dobrý, já jsem ožralej, nemůžu nic dělat. No. Ježiš, kámo, ježiši. Ty piča, máme jim jak ty piča. Dobrý, no, tak se třeba vůbec nerozehrál. Co jako dělá tamhle týpek? Ježiš, on fakt kempí, jo. Ty vole, ale... Ten taky hraje ty kokot, jak jeblej. Kamo, co děláš? Až to je vtip ta taktikalka, to je legit vtip ta zbraň, kámo. Všichni krenkují jenom jak najebaní. Hlavně se ani rozahráme pořádně. Oh. Ne, kurva. Nic nevidím, zase to svítí do píče ta hra. Počkej. Nevím říct, co jako dělá. Ty piče, on to taky hraje zajímavé, no. Vyholdu do zóny. Můžeš mě říct, co tohle je za imbecila. Ty piče, ten byl dobře najebaný, tak je ty valena. Čo mám čase? Ok, vyhol ležet. Haha, to už tady dlouho nebylo, tady tahle sračka. Ach jo. Jako jestli budu fokusovat jeho, tak je dead, no.
tam borec má white, může ho trefit, jeho, traf jeho. Kam, proč je tak nízko proti němu? Kamo? Ok, ten týpek, co po něm střílí, ale že nejhorší hráč, on ho ani jednou nehytnul ještě. Dobrý, já jako ty planeš kam přisát. Kamo? A v pohodě, však. Vyklad se střižu, že se mi to jen takto. Že se mi jen tak zavře glider. Ty vole. Ta. Prosím tě. Jako dobrý paint tady tě hráče. Tak budu hádat, že ten tam bude kempit a holdit, ne? Přece hrajeme World Cup, že? Prosím tě, ty mě nech hlavně. Je vůbec v zóně? No jo, no bohužel. Proč nemůžu mít žádný movement, kámo, z těch milion lidí, co jsem zabil? No, pět, no. Ano, samozřejmě. Ty pičo, hrajeme o miliony, že? Ty fala, bych ho nabombil. Hodit se pojeb, kámo, jako tak jsem hrál v season 3, no. Kdy jsem si šel pronajet jeho vina prvního. No, já si nic nevidím, bohužel. Ne, on má raketomet ještě. No, nabito. Kamo, prostě chcípni, holy fuck. Ha, GG. Tohle byl extrém zase. Dobrý, aha. A že podkopává mě, ty vole, on tam jenom někoho střílí. Dobrý, to umlčí na půlku. Klasicky movinga, že jo? Je poslední tři, jo? OK. Jeden. Kde je ten last? GG, boys! GG! Fuck out. Ball.